Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady mám věc, s který jsem byl upřímně řečeno poměrně dlouho hodně rozpačitej. A tohle je novej, hodně novej reproduktor od Bang & Olufsen, Beosound Level. A je to kategorie reproduktorů, na kterou upřímně, ale upřímně nejsem zvyklý. Já jsem sluchátkový typ, bydlíme v panelákovém bytě, takže nějaký repro soustavy tam moc smysl nedávají, protože se ukázalo, že moji sousedi mají trošku žánrově jiný vkus než já. Takže u nás doma jediný repráky, který najdete, jsou tady HomePody Mini, což upřímně řečeno je samozřejmě úplně jiná kategorie než tohle. Ale říkám vám to proto, abyste měli trošičku představu, na co jsem zvyklej a do kterého světa jsem se dostal. Takže HomePod Mini znáte. Pár tisíc podle toho, kde to koupíte, ta cena hodně variuje podle toho, koho z prodejců si vyberete. Nahoře jednoduchý ovládání, natvrdo USB-C kabel a to je všechno. A zvukově, upřímně, nic moc. V malém bytě OK, ale tohle je za mě primárně centrum chytrý domácnosti. Zná, pokud chcete komunikovat se Siri, pokud chcete ovládat svoji chytrou domácnost a pokud do každé místnosti strčíte tady jednoho HomePoda Mini, tak to můžete používat i jako interkom a tak dále. Ale tohle, přátelé, to je úplně jiná liga a upřímně řečeno to moc nesnese srovnání s tímhle. Tohle je reproduktor, který dělá firma, která nehledí na peníze. Tohle stojí 39 490 korun v České republice, což znamená cenově úplně jiná kategorie. A díky tomu si Beoplay může dovolit hrát, nebo Bang & Olufsen může dovolit hrát s nejmenšíma detailama a vymazlit produkt, který je úplně, ale úplně neuvěřitelný, pokud jste zvyklí tady na to. Takže já dám dolů tuhle tu krásnou krabici, která mimochodem už sama o sobě si zaslouží pochvalu. Aby jsme tady měli trošku prostoru a ukážu vám, co tahle ta věc dělá. Tohle je takovej zvláštní hybrid mezi klasickým reproduktorem, který někam postavíte a v životě s ním nehnete, a mezi přenosným reproduktorem, s kterým běháte po zahradě, když tam zrovna pořádáte party. Level je někde uprostřed. A to z toho důvodu, že vy si můžete vybrat, jakým způsobem ho budete používat a on se vám přizpůsobí. A to v mnoha ohledech. Takže scénář číslo jedna je, že ho vezmete a umístíte ho trvale někam do svého interiéru. Jedna možnost je, že ho někam takhle postavíte jako bytový doplněk a upřímně řečeno, ta zlatá varianta ve dřevě je moc pěkná. Na mě působí úplně skvěle. Pak mají o pár tisíc levnější ještě stříbrno-šedou variantu. Ta je taková trošičku retro, ale tohle musím říct, že mě zaujalo. Druhá možnost je, že ten reproduktor pověsíte na zeď. Oni k tomu mají takový speciální držák, ten už stojí jenom 100 Eček a ten vám vlastně tady za ten kousek drží a vy ten reproduktor jenom přinesete a jenom ho takhle nasadíte na ten držák. A je na zdi. A třetí možnost je, že ho někde takhle postavíte do interiéru a on se přizpůsobí. Mají totiž něco, čemu říkají třícestné stereo a mají vevnitř gyroskop, který pozná, jakým směrem s tím reproduktorem zrovna manipulujete. A když je na ležačku, tak hraje nahoru. Když bude na stojáka, tak hraje do stran. A když bude na zdi, tak logicky využívá tu zeď a hraje dopředu. Takže ten reproduktor pozná, že ho postavíte, nebo položíte, nebo pověsíte a podle toho přizpůsobí svoji charakteristiku hraní.
Aby to mělo smysl přenášet, potřebujete vevnitř baterku, což tyhle mršky samozřejmě nemají. A tahle věc váží přes 3 kg. A to proto, že jednak je to teda udělaný z nádherných materiálů, je to robustní, a zároveň proto, že je tam velmi slušná baterka, s kterou to dokáže hrát plus minus jeden den. Na krabici se dozvíte, že výdrž je 12 hodin, na webu se dozvíte, že je to dokonce 16 hodin, záleží na tom, s jakou hlasitostí budete hrát. Já se přiznám, že jsem to nikdy nedotáhnul úplně do konce, úplně do nuly, ale těch 10 hodin, což bylo to maximum, co jsem vydržel poslouchat, to dalo úplně levou zadní. Takže celý den ten reproduktor můžete nosit sebou a tam je právě za mě ten nejzajímavější uživatelský scénář. Což znamená, jsem v obýváku, mám postavený svůj reproduktor na tom místě, kam patří. Potřebuju jít pracovat do pracovny, tak ho takhle chytnu tady nahoře za to elegantní madlo, co tady mají, a odnesu si ho sebou do pracovny. A pak si ho můžu vzít třeba i na zahradu. Má to IP54, takže když na to cákne troška vody nebo nějaký prach, tak se tomu nic nestane. A ta baterka to dokáže dostatečně dlouho živit. Pokud to chcete napájet, tak k tomu dostanete takovýhle docela elegantní malý zdroj. Takže si takhle složíte zdroj, který je USB-Cčkovej. Samozřejmě to můžete nabíjet z jakýhokoliv USB-C zdroje. Dostanete k tomu takovýhle pěkný textilem oplétaný kabel, který je dostatečně dlouhý na to, aby vám došáhnul do zásuvky. A buď zapojíte ten kabel přímo, a nebo tady k tomu mají takovýhle elegantní magnetický puk, který má tady zevnitř USB-C konektor. Takže já to vezmu takhle dovnitř, zapojím. A potom už jenom přijdu a takhle krásně magneticky zacvaknu. Což znamená, nemusíte se trefovat do konektoru, uděláte to i ze zadu poslepu, takže nemusíte hledat. Je to vlastně do téčka, takže můžete ten reprák postavit úplně ke zdi a netrčí vám tady kabel, který by se ohejbal. Jsou to detaily, které neuvěřitelně fungují. Když se tady podíváte, tak vlastně tady jsou vyvedený ty důležitý napájecí konektory. A tady vlastně vidíte, že jsou ty konektory chycený tady, takže vy s tím můžete libovolně otáčet kterýmkoliv směrem podle toho, kam potřebujete poslat ten kabel. A vždycky to bude fungovat. A to je elegantní blbůstka. Mimochodem, kdybyste chtěli klasický konektory, tak jsou schovaný tady pod tím. Takže tady najdete jak mini jacka, tak USB-Cčko. Takže můžete hrát po audio jacku, můžete hrát přes USB-Cčko, má to Bluetooth 5, na rozdíl tady od té mršky se k tomu teda dokážete připojit opravdu čímkoliv. A samozřejmě to má podporu AirPlay. Takže když ta věc je připojená na Wi-Fi, tak můžete hrát přes AirPlay. A pak je tam samozřejmě podpora nějakého Chromecastu a dalších věcí, které nás Applisty upřímně řečeno příliš nezajímají. A teď se dostáváme k další neuvěřitelně elegantní záležitosti. A to je tady ten horní ovládací panel. Vzadu jsou dvě tlačítka, tím prvním zapínáte, vypínáte, to zvládne každej. Vedle je tlačítko, nebo respektive přepínač, který je strašně důležitý, protože vypíná mikrofon. V tom reproduktoru je samozřejmě mikrofon, abyste mohli mluvit s asistentem. A pokud máte pocit, že vás asistent odposlouchává, což v případě Google může být docela upřímně pravda, tak mu prostě mechanicky vypnete ten mikrofonek a máte jistotu, že vás to zařízení neposlouchá. A pak ho můžete ovládat tady nahoře pomocí senzorických tlačítek. A máme tady hlasitost, kterou můžete takhle jednoduše tažením přidávat, ubírat, anebo ťuknete na konkrétní hodnotu, anebo používáte ty boční tlačítka. Máte tady klasický přehrávání, play a pohyb ve skladbách. To, že mi teď bliká červeně, znamená, že nejsem připojený tady ve studiu na Wi-Fi, protože ho mám nakonfigurovaný na domácí Wi-Fi. No a pak tady máme přístup k Bluetooth a potom tady můžete mít ještě přednastavený rádio stanice
přes jejich apku. Takže můžete si i napřímo pouštět svoje oblíbené stanice nebo třeba Spotify playlisty. Což znamená, můžu si připravit 4 playlisty a jenom si tady dotykem přepínat a nepotřebuju aplikaci. Je k tomu samozřejmě aplikace, ta klasická Bang & Olufsen, kde můžete jednak měnit zvukovou charakteristiku, updateovat firmware a podobné věci. A zároveň ten reproduktor má technologii prostorové kompenzace, takže pokud ho budete mít staticky na jednom místě v bytě, tak můžete pustit kalibrační proces a on si pomocí vln ošahá ten prostor a zkompenzuje si stereo tak, aby hrálo co nejlíp. Samozřejmě přes AirPlay ho můžete kombinovat i s dalšíma reproduktorama, takže můžete procházet mezi místnostma, může vám pořád plynule hrát jedna a ta samá skladba a podobně. To je věc, kterou zvládá jak AirPlay, tak samozřejmě BioPlay a není s tím problém. A zase tam mají krásné vychytávky, takže pokud máte nastavenou tu kalibraci na to, že on stojí na nějakém místě a vezmete za ten reproduktor a odnesete ho ven, tak se ta automatická kalibrace vypne, protože senzory poznají pohyb, protože tím, že ten reproduktor někam přemístíte, tak už by byla nesmyslná. Takže na to nemusíte myslet, nemusíte nic přepínat, ta automatika to bez problémů zvládne. Za mě, co se týče provedení, je to fakt jako robustní, nádherný. Co se týče ovládání tady toho přímýho, co se týče detailů, jako je nabíjení a podobně, absolutně nemám Bang & Olufsen co vytknout. Co samozřejmě nás jako Apple uživatele trošičku zamrzí je, že celá tato věc je postavená na Google Home a chybí nám tady pořádná podpora Siri a nedej bože HomeKitu. To je věc, kterou tady z toho bohužel nedostanete a to je ten důvod, proč někde budete mít v interiéru postavenou tady tu malou kuličku, která se o to bude starat. No ale ten hlavní důvod, proč si tuhle věc pořídíte pravděpodobně, bude zvuk. Víte, že já mám Bang & Olufsen rád jako značku, mám rád, jakým způsobem pracují se zvukem. Tahle věc vám dokáže v celku bez problémů nazvučit místnost, která má 40, možná 50 metrů čtverečních. A tím, že můžete měnit tu polohu a tím, že ji můžete kalibrovat a kompenzovat ten prostor, tak ho to dokáže opravdu krásně zvukově naplnit, i když máte jenom jeden ten reproduktor. Pokud se na to budeme dívat jako na přenosný reproduktor, tak tohle za mě dává ten nejčistší, nejprokreslenější, nejdynamičtější a takový nejmilejší zvuk, co jsem zatím kdy od přenosných reproduktorů slyšel. Mimochodem tomu odpovídá i ta cena, to je jasný. Takže a pokud hledáte přenosný reproduktor a nepotřebujete, aby byl úplně malej, nejste vysazený na nějaký jako mega dunivý basy a podobné věci, ale hledáte nějaký opravdu jako příjemný zvuk, tak tohle můžu vřele doporučit. Pokud bychom to srovnávali se stacionárníma reproduktorama v cenové kategorii 40 tisíc, tak bych tam určitě dokázal najít nějaké jako srovnatelné, možná i lepší varianty. Ale jak říkám, já nejsem v tomhle odborník, takže si nedovoluju úplně soudit. Ale za mě teda zvukově velice, velice příjemná záležitost. Přátelé, tohle je Beosound Level. Strašně zajímavý produkt, který určitě není pro každýho, což vám naznačí už cenovka. Není to za mě náhrada HomePodu a už vůbec ne HomePodu mini, protože to míří úplně někam jinam. Ale pokud máte tu potřebu mít reproduktor, který umí krásně hrát v místnosti, kde si ho skalibrujete, a zároveň ho můžete vzít a odnést do jiné místnosti, nebo třeba na terasu, nebo třeba na balkón, a nepotřebujete vyplnit velký prostor, ale potřebujete naopak něco flexibilního, tak tahle věc je velmi zajímavá volba. Jenom na ní budete muset vydělat. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište mi dolů do diskuze. Já se zcela bez mučení přiznám, že tenhle ten krasavec není můj, protože do mého panelákového bytu by šlo přece jenom o trošičku
neadekvátní investici, kterou bychom neuměli využít. Takže mi tady ten reproduktor zapůjčilo české zastoupení Benko Lawson, kterému tímto za to děkuji. Na druhou stranu mi za to nedali ani korunu, takže nemám nejmenší potřebu jim nějak nadržovat nebo něco podobného. Takže přiznejme si, kluci, chtělo by to tu podporu té Siri. Pracujte na tom, umíte to u sluchátek, mohli byste to zvládnout i u reproduktorů. Ale jinak za mě strašně krásná hračka. Mějte se krásně a příště zase naschledanou. Ahoj.